Jedna z věcí, které se věnuju ve svém volném čase, je, že učím v organizaci Czechitas holky zacházet s elektronikou. Samozřejmě používáme hlavně Arduino. A jedna z věcí, které vím, že se holky bojí, nebo nejenom holky, ale plno lidí, je, že se bojí něco zapojovat. Prostě nějaký drátky a teď se bojí, že něco zničí nějakou součástku, pak jim to nefunguje, to tam je blbě zapojeno. Z tohoto důvodu jsme ve výuce přešli na systém, který se jmenuje Grof. Nevím úplně, jak se to správně čte. Je to od společnosti Seed Studio a jsou to vlastně destičky se senzory, se vším možným, které zapojujete dohromady pomocí nějakých jednotných kablíků a mají tam úplně neuvěřitelné množství senzorů, displejů a vy to vlastně jenom zapojíte kablíkama a pak máte pro Arduino máte Shield, pro Raspberry máte zase takový head, kde máte tyhle ty konektory, ke všemu jsou hotové knihovny, takže velmi rychle můžete sestavit nějakou zajímavou věc, aniž byste museli tu elektroniku zapojovat. A to je podle mě takový mezikrok, že když se bojím elektroniky, jak si to zkusím zapojit nějakýma káblíkama, abych věděl, že nic nerozbiju, trošku se otrkám a pak můžu přijít k tomu, že si začnu vytvářet vlastní zapojení, že prostě to budu dělat nějakým způsobem složitěji, než jenom prostě dávat zásuvky do sebe. Tu máte destičku, na destičce máte konektor, do kterého dáte káblík na jedné straně a zapojíte to vlastně do nějakého shieldu, ať už na Arduino, na Raspberry, prostě to, co, jakou platformu vlastně podporujete. Už několikrát jste asi tady zaslychli výraz Grof. Je to, jenom stručně shrnu, je to platforma, kde máte vlastně nějaké shieldy se standardizovanými konektory a do toho vlastně zapojete různou senzoriku. To, co teďka tady držím v ruce, tak to je takzvaný Raspberry Pi Head. Vlastně tohle je to, co nasadíte ze zhora na Raspberryčko. Pokud si tady třeba zvědám tento senzor, což je senzor na teplotu, tak já si akorát musím zapojit správně konektor a teď musím vědět, jak ten senzor komunikuje. A když se tadyhle podívám, je analogový, to znamená, bych musel si tady najít správný konektor, kam patří analogové senzory, ty jsou označeny, tadyhle vidím A0, A1 a tak dále. Senzor připojím a vlastně mám hotové to základní zapojení a teď už bych si vlastně ze stránek Seed Studia bych si jenom našel dokumentaci, stáhl příslušné knihovny a mohl bych to vlastně začít používat. Tohle je takový mezistupeň mezi tím, že prostě máte mám nějaký senzory, který já si zapojím takhle jednoduše pomocí káblíku a potom začnu třeba přejdu k tomu, že to začnu zapojovat na nepájemém kontaktním poli, začnu si vyrábět třeba svoje nějaký vlastní moduly a tak dále. Tu senzoriku, kterou vlastně to Seed Studio pro ten systém Grof podporuje, tak je obrovské množství, takže jsou tam třeba i alfanumerické displeje. Tady jsem pro zajímavost přinesl ukázat senzor, který se dává na ucho. A je to senzor, který mi měří srdeční puls, že vlastně takhle to propojím a tady už to můžu rovnou zapojit třeba do Arduina. Tak tady vlastně vidíte shield, který je určený pro Arduino. Standardizované konektory. Tohle je přímo kit, který je určen pro mikrobit. A mikrobit je vlastně takovýhle malinkatý, takový malý, malá destička, která má na sobě nějaké senzory, dá se to programovat pomocí Pythonu, JavaScriptu, nebo jenom, že taháte něco jako je Scratch, jenom, že taháte prostě jakoby vývojové bloky, dá se to napájet baterií, tadyhle to má jednoduchý maticový displej, má to tlačítka a je to vyloženě určeno na nějaké základní úvod do programování mikroelektroniky. To, co mám tady v krabici, tak je rozšiřující deska. Znáte, mikrobit se tam takhle pěkně zacvakne. A to, co tady je důležité, jsou vlastně ty konektory, které tady mám. To je právě ten systém Grof. A k tomu máte prostě obrovskou řadu všemožných senzorů. Samozřejmě k tomu dostanete nějaký káblíky. Tadyhle tohle vypadá na leptový pásek. Krabička na baterku, a tam baterky mám strčený.
Tak to můžeme zkusit zapojit, je to možný, že tam budou mít nějaký program. Součástí tohohle z toho kitu je vlastně knížka s různými pokusy, co z toho můžete sestavit. Vidíte, že třeba tady vidíte ukázku programování pomocí jenom blokových diagramů. Vidíte, jak co máte zapojit a jsou to vlastně jednoduché pokusy určené pro děti, aby si vyzkoušeli nějaké programování elektroniky, aby jim to prostě blikalo a něco jim to zajímavého dělalo. Grof dělá i nějaké ucelenější věci, třeba tohle je stavebnice na zalévání kytek. Je to věc, kterou jsem si pořídil kvůli tomu, že když žena odjede na dovolenou, tak já ve většině případů ty kytky to prostě nepřežil. Nebudem si nic nalhávat. Takže jsou tady třeba i věci typu pumpa, že tady máte pumpu na vodu, kablíky, senzory, jo, shield vlastně na připojení na Arduino a zase komplet je tady k tomu nějaká dokumentace, kde vlastně máte podrobný popis, co máte dělat, jak máte dělat a je to taková už ucelenější prostě stavebnice. Z mýho pohledu ta stavebnice Grof je velmi zajímavá v tom, že to je jednoduchý na zapojení. Je k tomu perfektní dokumentace, takže pro nějaké školní projekty, kdy si prostě ve škole chci něco vyzkoušet, udělat, tak mi to přijde opravdu hodně zajímavý. Pokud byste tuhle stavebnici si třeba chtěli pořídit, tak bych vám doporučil evropského distributora. Přece jenom z Číny ono to bude o něco levnější, ale než to sem dorazí a celnice a všechny tyhle věci, tak distributor, který to distribuje v Evropě, firma, která se jmenuje Distrelec, určitě má i distribuci i do Slovenska, na Slovensko, Distrelec.sk, předpokládám, že bude existovat. Objednáte do druhého dne to, do druhého dne je doručeno. Na tyhle věci je to super.